To se právě přijím pod auto, takže jsem hnedka umřel. Befeš, teď jsem A já ratlíkem. nevím co. Nic, Sorry. ahoj. Pudlík. Ahoj, Káško, ahoj, Káško. Jak to robíš teď taky? Můžu ti odcucat zadeček? Klučíka mu zadky, ne? Jak to dělá, ne? Takhle do kolečka, ne? Klasu. Dobrá, tady na pláži budou lidi. Škoda, že můžeme jenom štěkat a útočit, že jo? Takhle, když se sejdou dva psy. Tak ještě můžu, počkej, tam to nabízelo, co tam nabízelo, ještě něco, ne? Ne, štěkání a asi jenom útočení, no. Já vím, že něco dají dokonce to, ne? Že mě se držíš a ono to dělá, jde to zpátku, ne? U něčeho. Jestli u toho je Elena, nebo... Kdy se mě to nabízelo? A to už to tam řeší. Píšeš, ale tady je zlej pejsi, mě neutečeš, no ty jo, jeden bord má ten balil, ty jo, ten no, ne, ty jak svině, já jsem ho nebohl dohledat. Bylo by to prdel, kdyby všichni byli zvířata, že? No, vidíš, když se ty kru dělají tam aspoň takovýhle akce. No, ta už je mrtvá. Jo, to jako, tak to teda skončili hodně rychle. Teda skončili hodně rychle, to já už hraju vlastně třetím rokem. Má celý 3 roky vlastně, jakože mám, že? Jako, že, ne, že bych se o ní nějak extra staral, ale prostě, když už ji mám, tak aspoň to navštívím, že? Já jsem totiž vždycky doufal, že tam budou ty kaktusy. Tak jo, já si je tady zakousnu a můžeme pokračovat. Teď si dáme vodní. Ale double kill. Byli hezky u sebe. No já jsem jednou to, ne, že jsem si přihlásil na nějakou mapu a mi tam byli normálně takových 5-6 lidí, byli všichni u kostomeru, ne, prostě na jednom místě. Odolala bys, já jsem prostě neodolala, střelil jsem tam tu raketu, ne, z byla šance se malo vyskytne, no, ale jako normálně to nedělám, ale prostě to